ale teď si tak uvědomuju, proto ti mý muzikanti chtějí tolik peněz. Taková je ta židovská muzika. Bože. Prosím Terezu Černochovou, aby přišla zpátky k nám na pódium. Dámy a páni, už jsme si zastavili, tuším, v 7 městech, v 6, nebo v 5, to je jedno. Každopádně všude jsme vybrali ještě společný krám jednoho kmotra z diváků, zdavu. A nejinak tomu bude i tu. Nicméně nebude to jen tak někdo. To musí být člověk sofistikovaný, znaný, aby vedle nás zkrátka byl někdo, kdo vedle nás si zaslouží. A k tomu bude sloužit taková malá anketa, teda kvíz respektive, kdy já zahraju melodii a schválně jestli vy poznáte, z jakého je seriálu. Jak se tak dívám, myslím si, že některé ročníky bohužel nebudou možná tušit, ale věřím tomu, že když jsme ještě byli Československo, tak jste si na to dívali a znáte to minimálně tu melodii 100%. Takže jdeme na to. Pozor. Pak si hlídejte mi, kdo to řekne první. Ne. Cirkus Humberto! Pojďte k nám. Šup. Jak se jmenujete? Dominika. Dominika! Šikovná, zdaná, sofistikovaná žena. Ano, mám radost, že jste také kmotrou CD identity. Jakou máte ráda barvu, protože to CDčko je vytvořeno ve 4 různých barevných variantách. Žlutá, červená, zelená, modrá. Vždycky všichni chtějí žlutou, tak vidíte, že tady to ostatní. Žlutá. Vidíte, a ta žlutá nakonec ani neměla být. No. A to je jedno, to je dlouhá historka. Cože? Chce žlutou. Chtěla jste, Dominiko, žlutou? Žlutou, ano, žlutou. Tak, takže poprosím, Dominiko, otevřete to CDčko. Výborně. Úžasný, že víte ještě, jak se to dělá, protože dneska se CDčka ani neprodávají. Takže ano, když tak potom, kdybyste náhodou měla chodit a třeba jste doma měla nějaký CD přehrávač, tak tohle se takhle vyjde. Zasunete z dířky. Spoustu moderních přehrávačů už to umí samo načíst, ano? Dobře. Tak. A poprosím Terezku, kde je Tereza? Tady, ano. Aby Tereza společně s Petrem pokřtili toto CD identity tady v Babylonu v Bratislavě. Takže pozor, kde je tuš? Janošku, kdyby se může. Ano, pozor. Společně. Tak, samozřejmě. Tak, teď se všichni napijeme, to bude trvat nějakou chvíli, vy nám budete závidět. Ano. Tak, to je pro vás, pravda. To je strašně užitý. Ne, pardon. Takže, Petr má, ano, ještě Tereska, kluci vy taky, jo? Dobře, já to sleduju. Tak pojďme, ať nezdržujeme. Takže na zdraví a na zdraví vám všem, přátelé. Jsem šťastný, že jste přišli. Já si toho vážím, že jste utratili peníze za lístek. Opravdu je to úžasná čest. Hrajeme poprvé v Bratislavě a přišel vás tolik. A naše zdraví!
teď říct? Co byste popsala Alba? Nech sa mu darí a nech všetci. Co? Už to slyšela? Áno, páči sa jej pesnička Sedí. Vážne? Ja som to takom hovorila, že aby sa mi zahrala. Ja sa vám zahrala. Chcel si niečo povedať? Myslím, čo o Ondrovi, že aký fešák. No, tak je fešák Ondro. Já jsem chtěl, abyste lhala. Dobrý, moc krát vám děkuji, samozřejmě CD je vaše. Tak tohle je polité, dávám nějaké nepolité, abyste se omlouvali, když tak pustit. Ale když možná nebude hrát. Díky. Dominika, Kontra, CD. A zároveň ještě jednou srdečně děkuji Petrovi Cmulíkovi. A úžasné Terezy Černochové. Díky moc. Prosím.